Dámy a pánové, přivítejte prosím na pódiu finalistky Mini Miss Aerobic, se kterými bude cvičit loňská vítězka Zuzanka Ondová. Zvědaví, která z vás dostane nejvíc bodů. Adeptky titulu Mini Miss Aerobic 2013. Ještě předtím nám dovolte, abychom vyhlásili výsledky soutěže o Mini Miss Aerobic 2013. Pro rok 2013 se druhou vice Mini Miss Aerobic stává dívka se startovním číslem 1, Ivana Hořínková.
První vice minimis aerobik 2013 je Eliška Pechmanová. A minimis aerobik pro rok 2013 se stává dívka se startovním číslem 3, Nela Dobijášová. Yeah.